To je pěkný. Sniper, hele. To je moje, no. Jo, to byla nějaká ta... Horší sezona. Ne, byly i lepší, ne? No moc lepší nebylo, jsem nemyslel ne? Právě. Dvě střely, jedna střela, ostatní se druhá střela a třetí puk si můžeš vzít, můžeme vystřelit zájezdu, jo? Mezi náma soutěž. Jasný. Má největší dolo vzít. Já bez regresu. Puk pro sebe. Kanonáda! A zase to vykryl. Hezky vás.